milí diváci, já bych ráda vám něco řekla o podzimu z astrologického úhlu pohledu. Máme za sebou poměrně vydatné výživné měsíce a čekají nás další hodně zajímavé měsíce. Podíváme se na říjen nejprve a říjen je opravdu silný měsíc, protože se nám opakuje konjunkce nebo jde Uran přes Algol, přes stálici Algol. My jsme tady o tomto už mluvili, ale teď je trošičku situace jiná než v létě, naštěstí, protože už není ve hře Mars, ten se nám posunul trošičku jinam, takže teď nám ten Algol nebo tu Algol aktivuje Uran. A je to o výrazných změnách, o něčem, co je nečekané, něco, co potřebuje prostě rozpohybovat, co potřebuje uvolnit, co se potřebuje vyjasnit. Je to v bíku, takže se to týká se to materie, týká se to hmoty jako takové našeho fyzického světa. Týká se to i našich financí, případně toho, co považujeme za jistotu, životní jistotu. A tady přicházejí změny. Ono to zní docela náročně, ale mohou to být samozřejmě změny pozitivní. Může se skutečně ve vašich životech rozpohybovat nebo pohnout něco, co dlouhodobě jaksi stávkovalo nebo nešlo s tím hnout. Nějaké zajímavé překvapení vám do života může vstoupit. Toliko na úvod. Jinak já bych se ještě vrátila trošičku na začátek měsíce října, protože 2. října jsme měli novoluní ve vahách. A to je také hodně zajímavé, protože ve vahách máme stále Lilit, která nám zase pomáhá vytahovat určité věci z nevědomí, určitý vzorce našeho nastavení a týká se to oblasti vztahů, je to ve vahách, takže oblasti mezilidských vztahů, partnerských vztahů. Čili teď se hodně odehrávají věci nebo nové situace, řeší se situace v mezilidských vztazích. Ve vahách máme kromě Slunce a Lilit i Merkur, je tam i asteroid Juno, ženský asteroid, který také ovládá vztahy. Takže je to poměrně silně akcentované, je tam jižní lunární úzel, to jsou věci z minulosti. Čili mohou nám do života přicházet třeba lidi z minulosti, nebo můžeme uzavřít určité věci z minulosti, které třeba nám nešly uzavřít, definitivně jednou provždy zavřít ty dveře do minulosti a soustředit se na teď, na přítomný okamžik a soustředit se i na věci budoucí. Takže to je hodně zajímavé, ten nov, a přeju vám, aby opravdu ty vztahy se tak nějak jako vyčistily, vyladily a mohli jste je prožívat harmonickým způsobem, protože princip vah je o harmonii, o hledání, nastavování vnitřní harmonie a rovnováhy. Samozřejmě není to jednoduché, obzvlášť v současném hektickém světě, kdy jsme neustále bombardováni různými informacemi. Bylo by dobré se trošičku, nebo si určit určitý čas, kdy se budeme věnovat sami sobě, kdy se stáhneme trošku do soukromí a sami v sobě si budeme tu vnitřní harmonii nastavovat. Myslím si, že to bude docela hezky. Tak, koukneme se ještě dál. Ještě jenom, když jsem zmínila ty vztahy, které skutečně v tom minimálně do poloviny října, ale i do konce října to pojede, budou hlavní téma tohoto období, tak planeta, která vlastně ovládá oblast lásky vztahů, je Venuše. A Venuši máme do 17. října ve znamení Štíra. A když je Venuše ve Štíru, tak samozřejmě Štír nám transformuje tu určitou oblast
A aktuálně zase máme možnost transformovat vztahy, transformovat naši schopnost milovat. To, jakým způsobem vlastně vyjadřujeme druhým lásku, podporu. Venuše je ženská planeta, takže se to bude týkat hodně i u nás žen vztahu k sobě sama, ke svému vlastnímu ženství, a u mužů se může transformovat právě přístup k ženám, pohled, kterým ženy vnímají. Takže to bude hodně zajímavé téma. Jinak ještě můžeme kouknout na aspekty. Já se tady podívám trošku bokem, jaké má právě ta Venuše v říjnu. Má takové hezky podpůrné, jenom takový jako zajímavý datum bude 15. října, kdy je Venuše v opozici na Uran. A Uran zase nám přináší změny, nečekané situace, takže tady se může něco uvolnit, něco nečekaného nám do života přijít. A potom 28. října je Venuše, to už bude ve Střelci, protože 17. října jde Venuše do Střelce. 28. října je Venuše v napěťové vazbě se Saturnem v Rybách. A ten Saturn trošičku ty vztahy prověřuje, respektive hloubku, kvalitu vztahu. A také se mohou, nebo se můžeme dostat do kontaktu s určitými vnitřními bloky, s určitými strachy, pokud trpíme určitým strachem vyjádřit své emoce, máme pocit, že se nemůžeme svobodně vyjadřovat, máme strach, že by ty naše emoce nebyly přijaty druhými, tak nyní se toto může poléčit. Jinak 17. října právě jde Venuše do Střelce a tady, jako když to začne být víc free, ta energie je víc taková optimistická, pozitivní, z toho štíra, že jo, ten štír prostě nám pomáhá transformovat, přeměňovat, jdeme do hloubky, jdeme do svého stínového já, tak ten Střelec nám pomůže vlastně si tak jako lidově řečeno odvrknout, čili začít ty vztahy vnímat víc jako s optimismem a s lehkostí a s radostí. No a moc hezký aspektíčky tady budou třeba 16. října, těsně předtím, než Venuše půjde do Střelce, tak je tady trigon s Neptunem, což je takový hezký, příjemný, romantický aspekt, duchovní aspekt. I je tady schopnost soucitu, odpuštění. A potom ještě je hned to 17. října také hezký aspekt. Venuše je v harmonickém aspektu s Plutem a Pluto nám pomáhá prohloubit určitý vztahy, dává nám sílu nebo odvahu vyjádřit to, co cítíme. Takže to bude moc pěkný. Tak, koukneme se, co tady máme dál. Merkur, to je planeta komunikace, toho, jakým způsobem myslíme, a ten je aktuálně ve vahách a Merkur ve vahách se snaží komunikovat diplomaticky, snaží se jemně, má potřebu být přijímán druhými, takže je takový opatrný ve svých výrocích, takže tady můžeme být takový více diplomatičtí než obvykle. A 13. října jde Merkur do štíra, tady se nám zase mění energie, čili náš způsob komunikace, uvažování jde opět zase víc do hloubky, jde i nebo je tady i možnost nebo odvaha zpracovávat temnější stránky našeho života, temnější stránky naší povahy, přijmout právě stínové stránky naší osobnosti. A nebo se vrhnout na studium něčeho, co nás hluboce zajímá. Tady se můžeme ponořit opravdu do velkých hloubek intenzivních. Tak, podíváme se, co tady máme hezkého dál. Jinak Mars to je planeta mužství, je to planeta naší vůle, je to planeta odvahy, ten je ve znamení raka. A zase tady máme takového, Mars je válečník, takže válečník a je ve znamení raka. Rak je pečovatel, takže tady se nám propojí takové dva zajímavé mužské archetypy. Dalo by se říct protikladné, protože se nám spojuje válečník a pečovatel.
ale může z toho vzniknout něco hezkého, že napřeme energii právě do té oblasti péče o své nejbližší, o domov, o rodinné příslušníky i o sebe sama. A 13. října má Mars aspekt s Chironem, je tady dynamická kvadratura, tady opět se můžeme dotknout určitých zranění, které se týkají sebevědomí, sebedůvěry, případně důvěry v mužský svět u žen, případně u mužů důvěry v sebe sama. Takže kolem toho 13. října můžeme ty případné zranění či bloky léčit. 25. října je hezký aspekt, tady Mars je v harmonickém sextilu s Uranem, čili máme nějaké nápady, toužíme po dobrodružství, něco hezkého zažijeme. A 28. října je Mars v harmonickém trigonu s Neptunem, to je taková velice jemná vazba, příjemná, milostná vazba, takže můžeme prožít třeba nějaké hezké, příjemné, milostné, ne dobrodružství, ale okamžik. Jupiter má během října hezký aspekt harmonický s Chironem. Jupiter máme ve znamení blíženců, což se týká komunikace, informací, přijímání informací, předávání informací. Jupiter je expanzivní, čili tady pro nás nyní v tomto roce jsou důležité informace, jaké informace si vybereme, o čem budeme hovořit, o čem budeme přemýšlet, buď to nás to podrží, nebo nás to může rozptýlit, rozstřelit, to záleží na nás, jakou cestou se vydáme. A ten harmonický aspekt od Chirona nám pomáhá vlastně uvědomit si, že to, jak myslíme, jak komunikujeme, tak má obrovský dopad nejenom na naše psychické zdraví, ale i na naše fyzické zdraví. Takže se můžeme zaměřit skutečně na léčivá témata, zaměřit svou pozornost na to, co nás léčí, co nás harmonizuje a bavit se o tom s druhými, předávat si informace. To je hezký aspekt. 17. října nastává úplněk ve znamení Berana. Tento úplněk se týká beranských témat, čili je tady sebedůvěra, sebevědomí, schopnost se prosadit, schopnost prosadit svoje zájmy nebo potřeby nebo cíle. To bude téma tohoto úplňku. No a 23. října, 4 hodiny po půlnoci, vstupuje slunce do znamení Štíra, čili vychází z vah a vstupuje do Štíra. A tady zase se mění energie, mění se i nálada, celková nálada. Během toho slunce ve vahách právě bylo alfou, omegou našeho života vztahy, ale také harmonie, hezké věci umění. A nyní jdeme do Štíra, čili jdeme do hlubin vlastní duše, do hlubin vlastního podvědomí, jdeme do intenzivních, silných, vášnivých emocí a jdeme takzvaně do temnoty. Není proč se toho bát, protože temnota je, nebo tma je léčivá. Jsou tady terapie, které právě pracují přes tmu, že se necháme zavřít do tmy. A to nás léčí. Ale tady tu temnotu myslím právě v tom smyslu, že si můžeme přijmout takové temnější stránky naší osobnosti a potom s nimi pracovat a případně je přeměnit, zharmonizovat. Protože měnit nebo léčit můžeme pouze to, co přijmeme a co si uvědomíme. Pokud něco neustále odmítáme, to ke mně nepatří, tohle se mi nelíbí, tohle nechci, tak to v podstatě posilujeme tímto svým chováním nebo tímto svým přístupem. Pokud něco skutečně nechceme, pokud se nám třeba na sobě něco nelíbí, tak první krok je to přijmout. A jakmile to přijmeme, vlastně kývneme na to, že ano, toto je součást mé osobnosti, je to součást mého života a můžeme to postupně léčit. Období Štíra nás vede právě do hlubin podvědomí, vede nás také k vnitřní síle, protože Štír je nesmírně silné, psychicky odolné znamení
A vlastně během tohoto měsíce my se můžeme kontaktovat s takovou vnitřní silou. Každý člověk má v sobě vnitřní sílu, i když se to třeba nemyslí, a nyní se může dostat do kontaktu s touto silou. Je to nesmírně transformační léčivá energie, je to také vášnivá energie, protože štír je propojen se sexualitou. Takže tady nám zase se otevírá téma naší sexuality, otevírá se téma vášně. Nejenom v tom erotickém slova smyslu, ale celkově k čemu cítíme vášeň. Co v nás probouzí vášeň k životu nebo k práci, k tomu, co děláme. Takže můžeme se do těchto vod ponořit a hezky je zpracovávat. Štír je taky téma smrti a znovuzrození. Smrt fyzická, ale i smrt psychologická. Takže tady se můžeme naladit právě i na to, jaký vztah máme ke smrti. Uvědomit si, že smrt je součástí života, že to není nic, co bychom měli vytěsňovat, čeho bychom se měli bát, protože po smrti fyzického těla pokračujeme dál, jenom prostě v jiné formě, takže i tato témata se nás mohou dotknout. Numerologicky je říjen ovládán číslem 1, je to 10. měsíc v roce, ta jednička je ještě posílena nulou, a jednička je, to jsem já, to je moje osobnost. A propojujeme se se sebou, pracujeme se svým sebevědomím, případně léčíme sebevědomí, sebedůvěru, sebe sama. Tak, listopad, zase opět první polovina měsíce, stále jde slunce znamením štíra, takže jdeme přes transformaci, jdeme přes hlubinu našich emocí. Noříme se do hlubin vlastní duše. A dále máme hned na začátku listopadu, 1. listopadu je novoluní ve štíru. To bude taky velice silné, intenzivní, čili tady vlastně ono to štírovské zemři a zroď se skutečně může nastat. My můžeme zrodit sebe sama během toho novoluní. Případně, pokud znáte svůj horoskop narození, tak se podívat, v jaké oblasti je znamení štíra, čili v jakém domě máte znamení štíra. A tam přesně v této oblasti nyní nastává právě ona transformace, ono znovu zrození. Takže opět pracujeme s emocemi, přijímáme emoce, přijímáme veškerou škálu našich emocí, nebojíme se toho a v podstatě tím se léčíme, tím se regenerujeme a tím se transformujeme. 2. listopadu Merkur vystupuje ze štíra a jde do střelce, takže tady nám opět střelecká energie zase pomáhá, jako když projasnit naši mysl, že Merkur je o tom, jak myslíme, jak komunikujeme. A v tom střelci je to takový pozitivní, optimistický, rychlý, vášnivý, dobrodružný, je tady touha zažít něco zajímavého, dobrodružného. Koukneme se na Venuši, planeta lásky, ta nám 11. listopadu vstupuje do znamení Kozoroha. Do této doby byla ve střelci, takže to bylo takové trošku dobrodružnější a nyní jde do Kozoroha a tady vlastně se ta energie stabilizuje a přijímá se zodpovědnost právě v té vztahové sféře. Je tady i možná možné určité vystřízlivění, pokud jsme se třeba během té Venuše ve střelci vášnivě zamilovali do někoho, tak tady skutečně nastává to střízlivění, čili uvědomění si, jestli opravdu tento vztah má budoucnost, nebo jestli to byl nějaký náš emoční úlet. Takže tady přichází téma zodpovědnosti, stabilizace vztahu, prohlubování vztahu. Venuše je 3. listopadu v trigonu s Chironem. Tady se léčí právě oblast vztahu. Pak 9. listopadu je Venuše v napětivé vazbě s Neptunem. Tady trošičku může být náš pohled na lásku, na vztahy či na partnery nebo partnerky zkreslen, nějaké iluze tady mohou být, růžové brýle, ale je to takové jemné, není to nic tragického.
15. listopadu je Venuše v dynamické kvadratuře na osu uzlů a tohle je poměrně důležitý datum. A tady to, jak jsme schopni milovat, jaký vztah máme k sami k sobě, nejenom ke svým milovaným, ovlivňuje vlastně náš osud i náš vývoj do budoucna, respektive během tohoto roku, následujícího roku. Takže tady je důležité, abychom ten vztah, především vztah k sobě sama, zharmonizovali. To je zajímavé datum. 22. listopadu je Venuše v harmonické vazbě se Saturnem, tady se nám taky oblast vztahu citu stabilizuje. 25. listopadu je kvadratura s Lily, to je trošičku divočejší, tady trošku vášně můžou planout, respektive Lilith opět může z nás vydolovat něco, co nechceme vidět v oblasti vztahu, lásky, citů a otevře se to. Tak, Mars, tady bude změna v listopadu. Mars 4. listopadu vstupuje do znamení Lva. Mars je vládce Berana, což je ohnivé znamení, a Lev je ohnivé znamení. Takže nyní ten Mars se bude cítit lépe, bude jistější sám sebou. Mars ve Lvu je hrdý, je tvůrčí, má plane v něm tvůrčí energie i umělecká energie. Takže tady ta mužská energie se bude pěkně posilovat, bude to takové vřelé. 3. listopadu je Mars ještě v Raku v tu dobu v opozici na Pluto. To je poměrně náročný aspekt. Tady raději opatrně, co se týče sportu nebo řízení automobilu. Takže radši v klidu, pěkně, opatrně. A Mars opozice Pluto je, to může být také kontakt s určitou manipulací. Emoční, citovou manipulací nebo manipulace silou, ať už my můžeme mít tendenci s někým manipulovat nebo námi může být manipulováno. Takže tady opatrně třeba při jednání v práci nebo nedoporučila bych během této doby vyrážet někam na nějaký akce, třeba sportovní a tak dále. Může ta atmosféra, ta energie tam být docela divoká. 17. listopadu je Mars v harmonické vazbě na severní lunární úzel, to je hezký aspekt, tady mužská energie, nebo naše mužská energie, naše vůle, tady může něco dobrého vytvořit pro náš budoucí život, čili během této doby si můžeme naplánovat nějaký cíl, něco, čemu se chceme věnovat, nejenom během tohoto roku, ale během tohoto příštího roku a jít si za tím. V listopadu je Jupiter také stále v harmonické vazbě s Chironem, takže tady Chiron léčí tu oblast jupiterskou i blíženeckou, čili to, jakým způsobem myslíme, jak komunikujeme s druhými, můžeme tady hodně pochopit a můžeme si nastavit nějaké zdravé vzorce právě mentální. Tady ještě 15. listopadu se Saturn obrací z retrográdního chodu a jde dopředu. Čili tady to, co jsme doposud zpracovávali, pochopili, tak teď to budeme moct ukotvovat a realizovat ve hmotném světě. A 19. listopadu opět Pluto vstupuje do Vodnáře. Teď byl chviličku zpátky v Kozorohu a 19. listopadu nám už tedy definitivně konečně vstupuje do znamení Vodnáře. Bude to zase začátek na počátku toho Vodnáře, takže témata se budou pomalu postupně otevírat a budeme se jim věnovat v pozdější době. Tak, numerologicky je listopad, jsou to dvě jedničky, to nám dává výslednou dvojku, čili tady budeme harmonizovat já versus druzí, já a vztah. Jak jsme na tom ve vztahu, jestli jsem schopna se prosadit ve vztahu, nebo jestli dávám prostor partnerovi ve vztahu. Je tady možnost vlastně tak vztahy harmonizovat, komunikovat o tom, jak se kdo cítí v tom vztahu, jestli má dostatek prostoru, či nemá dostatek prostoru. A podíváme se na prosinec. Hned na začátku prosince, 1. prosince, je novoluní ve Střelci. To se bude týkat našich cílů,
plánů, které si vytvoříme na příští rok. Potom je 15. prosince úplně v blížencích, tady se úplně týká uzavírání určitých právě mentálních vzorců nebo určitých oblastí, které jsme v tomto roce zpracovávali intelektuálně, tak vlastně se to uzavírá, ukončuje. Můžeme si zabilancovat trošičku ten rok. A je zajímavé, že v prosinci jsou dvě novoluní, hned na začátku prvního je novoluní ve Střelci a na konci prosince, 30. prosince je novoluní v Kozorohu. Čili tady toto novoluní v Kozorohu můžeme využít k plánování profesních cílů, které můžeme dosáhnout potom, nebo které chceme dosáhnout v tom roce 2025. 21. prosince v 10 hodin 21 minut vstupuje slunce do znamení Kozoroha a nastává zimní slunovrat, což je výjimečný okamžik. Tady skutečně můžeme se zastavit, udělat si určitý vnitřní rituál, uzavřít si v sobě uplynulý rok a otevřít si to, co chceme, čemu se chceme věnovat v tom roce 2025. Jinak Merkur bude retrográdní, ale 15. prosince už jde do přímého chodu, takže zhruba od té půlky prosince se naše mysl na komunikace s druhými zjednodušuje nebo vyjasňuje, jde nám to snáze, jde nám to lépe. A Venuše, planeta lásky, ženství, 7. prosince vstupuje do znamení Vodnáře a Venuše ve Vodnáři otevírá téma svobody ve vztahu. Asi nejlépe funkční harmonické vztahy jsou ty, které jsou svobodné, respektive vztahy, kde jeden partner akceptuje svobodu druhého a naopak. Takže to bude téma svobody ve vztazích. Jak dalece jsme schopni svobodu dopřát sobě a dopřát partnerovi. Samozřejmě k tomu, abychom byli oba svobodní ve vztahu, je důležitá důvěra. Důvěra je základ, nebo každý zdravý vztah by měl mít v sobě důvěru, kdy si navzájem věříme. No a Mars ve Lvu 7. prosince se stává retrográdním, čili tady nám ta mužská energie, přímá energie, naše vůle, jako když se obrací dovnitř, do nitra a více se budeme věnovat vnitřním pochodům, můžeme se věnovat tomu tématům naší síly vnitřní, jak dalece si věříme, jak dalece věříme ve vlastní schopnost něčeho dosáhnout, něco prosadit. Jupiter je zhruba 24. prosince se dostává opět do další kvadratury se Saturnem. To je takový protiklad energií. Jupiter je energie pozitivní, optimistická, expanzivní, než to Saturn, ten spíš stahuje, je melancholik až pesimista. Tyto dvě energie se potkají, tato dvě tělesa se potkají a jako když svým způsobem se budou přetlačovat, pomyslně řečeno. No a my si můžeme právě zharmonizovat tyto dvě složky naší povahy, našeho života, optimismus versus opatrnost. Jupiter je občas neopatrný, lehkovážný, lehkomyslný, když to Saturn, ten je přezodpovědný, ten to může s tou zodpovědností přehánět. Takže nyní můžeme, jako když tyto dvě složky našeho života harmonizovat, být optimista, ale zároveň být realista. To je asi takový nejvýraznější heslo tohoto aspektu a to se nám bude odehrávat v prosinci. Jinak na konci prosince 29. prosince se Chiron jde do přímého chodu, takže tady témata, která jsme léčili doposud, chironská témata, Chiron v Beranu, to se týká našeho sebevědomí, sebedůvěry,
se nyní vlastně otevírají a my můžeme žít to, co jsme léčili. No a postupně se před námi bude otevírat rok 2025, na který se podíváme samozřejmě v nějakém příštím videjku. Takže asi tímto bych tento takový rychlý náhled astrologický do podzimu uzavřela a popřála vám, přátelé, krásný podzim, harmonický a láskyplný.